S novým způsobem evidence svozu odpadu chce ještě letos přijít Rožnov pod Radhoštěm. Do konce roku chceme zavést evidenci svozu odpadu. Svozová firma bude každou popelnici evidovat, budeme přesně vědět, v jakém čase byla odvezena, ale hlavně budeme vědět naplněnost jednotlivých popelnic, a to jak směsného odpadu, tak jednotlivých komodit odpadu tříděného. Nádoby na odpad budou označeny nálepkou s čárovým kódem. Ve chvíli, kdy přijede svozové vozidlo a nakládá popelnici, tak na ní bude nalepený čárový kód, ten si vlastně pípne do systému a zároveň k tomu jenom přidá informaci, do jaké míry ta popelnice je naplněna. Mezitím, když se vysype, vlastně tak může skenovat další. Takže je to celkem jednoduché, svozová firma je o tom informovaná a do konce roku bychom to chtěli zavést. Město tak chce šetřit peníze i lépe hospodařit s odpady. Odbor správy majetku za poslední roky dotáhl míru třídění ve městě na úroveň, která je na maximu toho, co dneska umíme. A to, ať se můžeme posunout dál v tom, jak vytřídit, anebo jak optimalizovat svoz, potřebujeme tvrdá data. A právě proto tahle nová technologie. No a co to má přinést? Chystá se na nás nová legislativa, bude se zdražovat skládkovné a hrozí to, že vzrostou náklady na odpady pro město, což by sekundárně mohlo dopadnout právě na občana. A snažíme se, aby k tomu nárůstu nedošlo a hledáme cesty, jak co nejvíce zefektivnit a optimalizovat. Za nový systém evidence sváženého odpadu zaplatí město jednorázově 300 000 korun, každý rok pak kolem 100 000 korun. Za sběr a svoz komunálního odpadu platí město ročně kolem 15 milionů korun.